Na ulici Okružní v Rokytnici skončily v uplynulých dnech dvě souběžně prováděné investiční akce města. Opravou prošla místní komunikace a vybudováno bylo 18 parkovacích stání. Po loňské první etapě opravy místní komunikace na ulici Okružní letos radnice realizovala etapu druhou, a to v úseku vymezeném nárožím bytového domu číslo popisné 445 a křižovatkou za mostem přes Rokytenku u domu číslo popisné 420. V rámci opravy, která si vyžádala z rozpočtu města 5 milionů a 900 tisíc korun bez DPH, došlo nejen k opravě komunikace, ale také přilehlých parkovacích ploch a k předláždění chodníků na autobusových zastávkách nebo výměně přístřešků s lavičkou. Zábradlí v místě pro chodce u základní školy bylo nahrazeno silničním třímadlovým. Dalšího 1,5 milionu korun bez DPH pak radnice investovala do obnovy a stavby parkovacích ploch ve 100 metrů dlouhém úseku od konce stávajících šikmých stání u domu číslo popisné 443 až po přístup k vchodu do domu číslo popisné 434. Během této akce vzniklo na ulici Okružní 18 nových parkovacích stání a 11 dalších bylo opraveno. Současně došlo v uvedeném úseku k opravě vozovky při zachování nynějšího směrového a šířkového uspořádání.